Ahoj, já jsem Petr a vítám vás u dalšího videoreceptu. Dneska mám návod na takový super jednoduchý návod na domácí chleba s křupavou kůrkou. Je tam takový jeden malinký triček, který musíte udělat, aby ta kůrka byla křupavá. A jinak v podstatě chleba je strašně jednoduchá záležitost. Aby jsme se udrželi v mezích zdravého stravování, tak dáme celozrnnou mouku a hladkou pšeničnou mouku. Nemusíte dávat, vlastně budeme dělat z kila mouky chleba a ideálně dát půl kila celozrnný a půl kila hladký. V podstatě jde o to, aby v tom chlebu bylo rozemletý celý zrno, protože když je tam jenom hladká, tak ta vám zalepí střevo, ale když je tam rozemletý to celé zrno, tak to vám zase to střevo čistí, protože ten obal toho zrna ve střevu slouží jako takový kartáč. Takže není nutný, aby byla jenom celozrná, ale může to být namíchaný půl na půl. Takže budeme potřebovat půl kila hladký nějaký kvalitní mouky, protože častokrát se mi povedlo, že chleba vůbec nevykynul, respektive nepovedlo. A nakonec jsem zjistil, že to bylo chybou mouky. Takže čím kvalitnější mouku, tady tato je z Makra nějaká Good Mills Professional, takže čím kvalitnější mouka, tím lepší. Celozrnná mouka ideálně jemně mletá. Dneska už každá druhá firma vyrábí jemně mletou mouku celozrnnou, takže celozrnnou mouku jemně mletou. Půl kila, půl kila. Kostku droždí, trošku vlažný vody na kvásek a potom volitelná věc je jakýkoliv semínka. Já tady mám slunečnice a dokonce mandle. Je to taková vychytávka, kterou mě naučila nebo mi ukázala moje bývalá švagrová, prostě sestra mý první manželky, tak ona dává do chleba různý ořechy, jakýkoliv ořechy, a je to výborná záležitost. Když nakrájíte ten chleba, máte v těch krajících ty kusy ořechů, které jsou už tím pečením takový změklý, i tou vláhou toho chleba je to takový změklý, tak je to pecka. Takže tohle je taková volitelná věc, ořechy a společně co víc semínka. Možná jste si všimli, že mám tady na čele nějakou takovouhle značku. Je to, říká se tomu Tilak, a je to taková značka, kterou označujete tělo jako majetek boží. Prostě po ránu je to takový druh meditace a je to takový symbol, kterým prostě ukazujete, tohle tělo patří Bohu, pánu Krišnovi nebo pánu Kéšovi. Bůh má nespočetný jmén, takže říkat mu jenom Krišna nebo Kristus, to je jedno, můžete mu říkat Kéšava, Mádhava, Madhusudana, Hrishikesha, nebo Jagannath, anebo Narayan, prostě těch jmén je nekonečno, Bůh je prostě nekonečný. Takže tohle z té značka je to takovým blátičkem z Gangy, je to prostě, lidi si strašně říkají, ježíš, ta Ganga je špinavá, jak se tam ty Indové prostě, jak tam dávají ty spálené těla a jak se tam vypouštějí ty továrny. No, tak tohle je z takových těch oblastí, které jsou vejš, jako blíž do Himaláje, kde ta řeka je čistá. A ona je stejně stále čistá, i když do ní vypouští bordel. Nicméně tohle je prostě Tilak. Je to taková značka. Možná si říkáte, že jsem úplný blázen, když si tady značím na čelo Tilak jako boží znamení. A pak tady nosím tričko se samopalem. Je to trošičku takový guláš. Nicméně prostě tohle tričko jsem vytáhl teďka na doma, mám ho z nějakého koncertu. Kapela Hoots se to jmenovalo a neměli rádi ten styl hudební emo. Takže tady Emo Killers, Hoots Emo Killers. Prostě to takhle vyšlo, Tilak a samopal na tričku. Dobře, jdeme na ten chleba. Takže první věc, odměříme si tak zhruba 100 gramů mouky na kvásek. Na kvásek teda budeme potřebovat, jak jsem řekl, 100 gramů mouky. Další věc bude jedna kostka celá droždí. To droždí si rozbalíte a do toho kvásku, vlastně kde máte teďka zatím jenom hladkou mouku, rozdrolíte to droždí na malinký kousičky prostě. Ono se to rozpadá. Samozřejmě mnohem lepší je kváskový chleba, ale kvásek, ten já jsem se ještě nenaučil vůbec vytvářet. Nebylo zatím potřeba. Vždycky si vystačím s droždím. Takže droždí rozemeleme,
Nicméně tohle, co vyrábíme teďka z toho droždí, je takzvaný taky kvásek, ale není to domácí vyrobený kvásek, je to kvásek z kupovaného droždí. Takže mouka, zhruba 100 gramů, kostka droždí, ještě další ingredience, kterou jsem zapomněl připomenout, budeme potřebovat cukr a sůl. Cukr, lžíce cukru se do chleba dává, protože vlastně ty kvasní kultury jedí cukr, takže aby začaly nabývat, aby začaly nabírat na objemu, je potřeba jim dát trošku něco k jídlu. Další věc, kterou tam dáme, je hrnek teplý vody a celý to prostě rozkvedláme na úplně hladoučkou takovou, takový krém prostě. Kvásek rozkvedláme pořádně, aby se celý to droždí rozpadlo úplně na kousíčky a aby nám nezůstalo z mouky žádný hrudky. Takže kvásek je prostě jenom takováhle tekutá záležitost a když ho takhle ukvedláme, tak počkáme dobrých 15, možná i míň, 10-15 minut, někdy i 20 minut, záleží na tom, jakou máte teplotu v místnosti, až kvásek nabyde minimálně dvakrát tolik. Takže máme ho pocať, měl by se nám dostat až k okraji. Takže teďka počkáme pár minut, než se udělá kvásek. Mezitím si připravíme všechny ostatní ingredience. Takže dávali jsme nějakých 100 gramů mouky, aby jsme měli akorát to půl kilo tý hladký, tak dáme 400 gramů hladký mouky. A půl kila celozrnný jemně mletý pšeniční mouky, ideálně. Můžete použít jakoukoliv jinou, můžete použít žitnou, z ječmene, jakoukoliv mouku budete mít. Ideální je prostě tenhle ten poměr půl na půl celozrná s hladkou. Takže máme 900 gramů dohromady. Další ingredience je jedna polívková lžíce soli. No a teďka ty další ingredience už záleží na vás. Nemusíte tam dávat už vůbec nic, takhle by to těsto nebo ta mouka na těsto mohla být hotová, ale můžete si to prostě dle libosti okořenit troškou slunečnicového semínka. Podle libosti je jedno, jestli tam dáte hrstku nebo dvě. Já tam nasypu pár mandlí, takový dvě hrstky a hrozně rád dávám do chleba najemno rozdrcenou a nasušenou bazalku z naší zahrádky. Můžete si tam dát rozmarín, můžete si tam dát tymián, můžete si to okořenit klidně kurkumou, paprikou, čímkoliv, prostě si ten chleba jakoby ozvláštníte, tak uvidíte, že to nebude nic špatného, že toho nebudete litovat. No a teďka všechny ty ingredience pořádně promícháme. Aby se spojily pořádně mouky, aby se ta sůl promísila a ty semínka a ořechy a koření, aby se to prostě pořádně promíchalo. Tak, mix vypadá prostě takhle. No a teďka budeme čekat na ten kvásek. Tondo, ahoj, udělej pápa. Čau. No, tak než nám vykyne kvásek, tak takhle jsem vám chtěl ukázat, jak náš synáček už běhá. Ukaž, jak běháš ještě. A vyndej ten dudlík, prosím tě, furt. A co nám řekneš? Bá! Tak, utíkej za maminkou. Papa. To je šikovnej kluk, to je šikovnej kluk. Zhruba po čtvrt hodině by měl kvásek vypadat takhle. Oh, vidíte, jak je úplně nafouklej a nakynutej. Chce se prostě tlačit nahoru, takže o zhruba 100% až 200% by měl vykynout kvásek. Ten vezmeme a celý nalejeme na připravený smíchaný ingredience, mouky, oříšky a tak dále. Tak, všechen kvásek by byl pryč. Trošičku
promícháme s moukama. Kdo chce, tak může prostě hnětat rukou. Ale já jsem hrozně línej a spohodlnělej už. Takže jenom takhle promíchám kvásek s moukou lehce. A máme připravený zhruba půl litr vlažní vody, prostě takový teplý, skoro horký vody. Já to celý teďka dám takhle na hnětací stroj. Potřebujete takovouhle násadu, to je na hnětání těsta. Tak a přiliju tak polovinu připravený vody horký, nebo teplý. A nechám hnětat. Tohle ten celý proces můžete dělat ručně, pokud nejste líní jako já. A měli byste to těsto hnětat fakt dlouho, až dostane takovou určitou konzistenci. Za chvilku vám ukážu jako. Z začátku nepřilejvejte všechnu vodu, protože se může stát, že to těsto bude moc mokrý a táhlý nebo tahavý. Museli byste potom přisypat mouku. Takže nejdřív přidejte zhruba 2-3 deci vody a hnětejte rukou. Když to těsto bude příliš suchý, já vám ukážu, jak to vypadá za chvíli. Když je těsto příliš suchý, tak vlastně se takhle trhá a nedrží pohromadě. Jo, a všude tady kolem vidíte kousky mouky. Tak do takového těsta ještě přilejeme trošku vlažné vody a pustíme znova robota. Občas v tom robotu je dobrý takhle ze strany pomáhat tomu těstu trošku dolů. Zrychlíme. Tak, to by asi bylo. Zhruba po 5 minutách hnětení dostane těsto takovou tu správnou konzistenci. Takže, tohle těsto je možná trošičku víc lepivý, než by mělo být, ale to nevadí. Pokud se vám vaše těsto zdá příliš mokrý, tak můžete přisypat trošku mouky a ještě znova zahnětat. Ale když do něj takhle píchnu a úplně se mi nepřilepí na ruku, jo, udělá takový dolíček, tak je to ideální. Vlastně dá se takhle odlepit od stěny, aniž by bylo úplně přilepený. Když přilepím ruku, tak se odlepí, ale nezůstane mi na ruce skoro žádný těsto. Tak to je docela dobrý. Chtělo by to možná ještě trošičku mouky přisypat, ale není to úplně nutný. Takže těsto teďka takhle splácáme na takovýhle bochánek, aby jsme si pamatovali, jakou mělo velikost, a necháme ho vykynout zhruba 40 minut až hodinu. Záleží na tom, jakou máte doma prostě teplotu. Když je doma chladno a těsto by vám nevykynulo, tak je dobrý si pustit troubu na 40 stupňů a prdnout ten chleba do trouby na 40 stupňů na tu hodinku. Takže za hodinu by mělo to těsto být minimálně jednou tak veliký. Takže teďka hodinku necháme kynout. Po 40 minutách kynutí nám těsto vykynulo takhle nádherně. Ne. Krásný chlebíček. Ne? Je to dobrý? Není to dobrý? Mňam, mňam, mňam. To bude mňam, mňam, mňam. Mezitím si teda připravíme plech velikej. Buď ho vymažete tukem a posypete moukou, anebo na něj dáte pečící papír. A vyklopíte na něj celý to těsto. Tak, těsto mám trošičku vlhčí, takže to bylo trošičku pracný ho dostat na ten pečící papír. Ale zvládli jsme to, vytvarujeme si z něj takovejhle bochníček a necháme ho ještě dobrých 20 minut vykynout znova na tom pečícím papíru. Takže chlebík jsme nechali kynout dalších 20 minut a vyvalo se nám takhle do strany. Teď je nejlepší čas ještě do něj tady takhle nahoře zjíznout, kdyby se nám chtěl rozpuknout a v troubě a valit se ven, ale to se stává jenom někdy tam, kde vyloženě o to, jak moc to těsto hnětete. Když ho hnětu v tom stroji, tak většinou nevytejká při pečení,
když ho budete hnízt rukama, tak opravdu si dejte práci na tom hnětení, protože pak to těsto ani pořádně nevykyne. Takže tenhle ten obrovský bochník teďka dáme do trouby a teďka přijde ten malej trik, kterým uděláte křupavou kurčičku. Pojďte se na to podívat. Troubu jsme předehřáli na nějakých 220 z obou dvou stran, ze zhora i ze spoda. A teďka vlastně ten triček je v tom, že dáme chleba do trouby a vezmeme decku vody, tu vychrstneme tady dolů do trouby a rychle zavřeme, aby se nám pára nedostala ven a zůstala uvnitř. Ta pára vlastně udělá to, že se udělá rosa, nebo taková vlhká vrstva na chlebu a trošku prostě se jakoby ten vršek toho chleba víc propeče, prostě udělá se křupavá krusta. Z těch 250 to snížíme na nějakých 200 a počkáme dobrých 40 minut. Musíme se pořádně koukat na ten chleba, jestli je ta kurčička hnědá nebo ne. Takže 40 minut na těch 200 stupňů by mělo stačit. Takže 40 minut uplynulo. Chlebíček má takovouhle krásně nazlátlou barvu, takže ho vyndáme ven. Takže to zvládnu jednou rukou. Ježiš, ten je těžký. A krásně nám tady vyjel u tý křupe praskliny nakrojený. A teďka poslouchejte. A krustička je krásně křupavá. No, takže to by bylo ono. Teďka chlebíček, jak už jste si možná zvykli v mých receptech, nejdříve obětujeme na oltáři, takže jdeme na to. Tak, chlebíček nabízíme na oltáři božstvům. Je to prostě jenom tak z úcty, aby jsme nebyli lakomci, který si to všechno připravují nám sami pro svý žaludky, tak je to poděkování Bohu v jeho určitých podobách. Jak jsem říkal na začátku jména různý Boha, Bůh není prostě omezený na jednu podobu a jedno jméno, jak si některý podvodnický vykladači náboženství prostě nárokujou jedno jméno, jednu podobu. Tady je prostě božstvo duchovních učitelů a v podstatě všichni jsou Bůh, jenom tohle je oddaný, velice výjimečná situace v tomhle zjevení, kdy prostě Bůh, který sestupuje na zemi se svými nejbližšími, ale ty nejbližší jsou prostě on. Tady je pán Chaitanya, tady je pán Nityananda. Oba dva jsou Bůh, 100% prostě manifestace Boha, jenom v každé je v jiný náladě. Tady to je pán Shri Advaita a Shri Gadadhar. Oba dva jsou prostě jiný energie nebo aspekty Boha, ale oba dva jsou prostě taky Bůh. Ale ne úplně 100% jako tady to je Bůh a tohle je taky Bůh. Tady to je čistý oddaný pána Boha. Bůh se prostě manifestuje zrovna tomhle, z tomu týhle podobě si říká pan Čatatva, což je prostě pět bytostí. Tohle je náš duchovní učitel, který nám tohle poznání přines. A tady je pán Nrsimhadev, to je podoba Boha, který se zjevil s lví hlavou, s 16 rukama, který měli neskuteční drápy, aby roztrhal strašného démona. Dneska je významný den zjevení tohohle z toho pána Nrsimhy. Je to taky Bůh jenom v jiný podobě. Jak jsem říkal, Bůh se neomezuje na jednu podobu a na jedno jméno. Bůh je nekonečný, neomezený, takže může být cokoliv. Takže těmhle s těm všem, kdo jsou tady přítomní na tom oltáři, my nabízíme tenhle ten chlebíček a za chvilku ho budeme moct přijmout my jako takzvaný duchovní zbytky, protože tohle to jde pánu a on nám nechá duchovní zbytky a ty přijmeme my a za chvilku vám ukážu, jak krásně ten chlebíček křupe a že budeme porcovat. Takže necháme tady božstva přijímat. Hare Krishna. Tak, chlebíček máme dole z oltáře, ale jdeme ho zkusit nakrojit. Tak, ještě se z něj kouří, chce ho nechat trošičku vychladnout. Ale tady vidíte ten profil, kde jsou ty mandličky měkký, chleba ještě pořád křupé, ale chce ho nechat vychladnout, aby se ta pára z něj dostala ven. A důležitý je ho nenechat v této fázi někde v troubě nebo v uzavřeném prostoru, aby náhodou
nezvlhnul tím, jak se z něj odpařuje ještě to horko. Takže tohle by byl recept na super jednoduchý křupavý chlebíček, podle mě. Samozřejmě zase chci dodat, že to není jediný a dokonalý recept na chleba. Je to prostě recept, který se dělám já a který nám funguje a který máme rádi. Je spoustu různých druhů receptů na chleba. My máme rádi tenhle stand, takže doufám, že to někoho z vás inspirovalo a upečete si chlebík. Tak jo, díky moc, mějte se krásně a dobrou chuť.